Krásné čtvrteční ráno vám všem na druhé straně monitorů. Vítám vás na 12. konferenci environmentálního vzdělávání, která je letos zaměřená na vzdělávání o změně klimatu. Než ji zahájíme, řeknu vám pár technických informací. Každý z vás samozřejmě v průběhu konference může do chatu posílat nějaké dotazy týkající se daného tématu, které zrovna bude probíhat na panelu. A my na závěr každého bloku dotazy položíme přednášejícímu. Nelekněte se, protože pravděpodobně uvidíte pouze své dotazy, takže nebudete určitě jediný, budeme rádi, když se aktivně zapojíte. Na začátek každého bloku nějaké dotazy budeme pokládat my a každý z povídajících, vystupujících nám na ně odpoví. Všichni mají dotazy stejné a tak si budeme moci udělat obrázek o tom, jak oni vnímají danou situaci a téma, o kterým se dnes budeme bavit. Já vám přeji, aby dnešní konference pro vás byla přínosná a aby vás bavila, abyste co nejméně odcházeli vařit kafe a zůstali připojení k nám a k vašim monitorům. Poprosil bych o slavnostní zahájení Lenku Skoupou, předsedkyni Tolcova dvora, který je realizátorem letošní konference, a Petra Holého, koordinátora EVVO v Praze. Takže já se připojuji a přeju všem krásný den u monitorů a budu moc ráda, když konference proběhne v čase, v jaké má a tak, jak má být. To, co bych chtěla říct, je, že jsem vlastně moc ráda, že letošním tématem je zrovna vzdělávání o změně klimatu, protože klimatická změna je to, co dneska hýbe společností. Je to od Green Dealu po Pařížskou dohodu, takže je to opravdu téma, které rezonuje. Takže jsem moc ráda, že můžeme tuto konferenci letos realizovat. A protože moderátor už říkal, že máme na každého mluvčího nějaké zvídavé dotazy, tak já bych jeden nebo dva položila i panu Holému. Takže jestli mohu, prosím, v čem vidíte složitost vlastně klimatické změny a vzdělávání o této problematice? Tak přeju krásné ráno všem. Děkuji Tulcovu dohodu, že se zhostila tohoto úkolu, abych odpověděl na otázky. Tak Lenko, změna klimatu a vzdělávání o něm je vysoce důležitá věc. My, jakožto Praha, si to uvědomujeme velmi, ať už tím, že se snažíme klimatické vzdělávání podporovat, nebo tím, že vedení Prahy se zavázalo se tímto tématem vážně zabývat, například tím, že zastupitelstvo schválilo klimatický plán do roku 2030 snížit uhlíkovou stopu celé Prahy a hospodářství. A za sebe osobně si myslím, že klimatická změna je potřeba, aby jsme si co nejrychleji každý z nás jako člověk i jako společnost uvědomili, že to je vážně problém, který je potřeba řešit a není to jednoduchý problém. V tom je ta jeho složitost a je potřeba, aby si to uvědomili jak dospělí, tak děti, a je to složitý, komplexní a ne jednoduchý problém, který je o to naléhavější, že se děje právě teď. Děkuji moc a mám ještě jeden takový osobní dotaz. Máte vy sám nějaký klimatický závazek? No, samozřejmě o tom každý den přemýšlím, ať už z pracovního hlediska nebo z osobního, protože ta osobní zodpovědnost je bezesporu zásadní. Snažím se a mám to i vlastně jako určitý osobní závazek, plán, například se snažím co nejméně používat auto, jak to jen jde, používat ho s rozumem. Stejně tak při spotřebě se snažit využívat věci, jak jen to jde, a zbytečně nekupovat věci nové. Hodně to, co má velký význam, je například to, co jíme. Takže
mám takový závazek se snažit například jíst maso méně dní v týdnu. Tak děkuju moc, to je určitě zajímavé a nejenom zajímavé, ale i přínosné. A já už bych vám předala slovo, abyste nás vůbec vnesl do problematiky hlavního města Prahy a jeho postoje k vzdělávání, k klimatu. Tak děkuji Linko za slovo. My jsme si zvolili změnu klimatu a jeho vzdělávání jako nosné téma této konference. Není to vlastně ani náhoda, že se to koná zrovna teď na podzim, kdy se koná světový kongres v Glasgow, dokonce ještě příštího týdne, takže je to téma, které hýbe celým světem. Jak jsem řekl, Praha na úrovni managementové si tuto důležitost uvědomuje, takže vlastně byl přijat klimatický plán hlavního města Prahy, vypadá to zhruba takhle, a Praha se v něm zavazuje, že bude pomocí mitigačních i adaptačních opatření se snažit, aby uhlíková stopa byla pokud možno co nejmenší, nebo aby se snižovala, a že do roku 2030 snížíme emise CO2 o 45%. Důležité, aby se to uvědomili nejen vedení města, ale i občané. Od toho tady vlastně nakonec vzdělávání ke změně klimatu a my se budeme snažit, jak to bude nejlépe, toto vzdělávání podporovat. A nějakou, řekněme, vlídnou formou vzdělávat děti i dospělé, aby tento problém se nepřekotil v krizi. Ještě jsem chtěl vlastně upozornit na aktivity, které realizujeme. Pravidelně vydáváme časopis o ekologické výchově v Praze, Pražská evoluce. A vlastně tématu vzdělávání o klimatu jsme se věnovali už ve dvou číslech. Takže doporučuji se na tyto čísla podívat, pokud vás toto téma zajímá, což předpokládám, pokud se zrovna díváte na náš přenos. Já teda už bych rád předal hlas dalším přednášejícím a věřím, že si tuto naší konferenci užijete a že se dozvíte něco nového. Děkuji. Já děkuji velice Petru Holému a Lence Skoupé za zahájení konference a za úvodní slova.